Tak jsem tady. Tak, dneska si povíme, jaký je rozdíl mezi hubnutím a nabíráním. Čau. Vítejte u druhé části videa a jdem na to. Když chceme hubnout, tak bychom měli být, nebo začneme takhle. Máme nějaký kalorický, řekněme, střed. Pokud chceme hubnout, musíme být pod tím kalorickým středem v takzvaném kalorickém deficitu a pokud chceme nabírat, tak musíme být takovým kalorickém nadbytku. Kalorický střed to je takový udržování formy, držení se vlastně na stejné rovině váhy. Vlastně v tom středu lze nabírat hmotu, držet si tuk a jde to nějakou zvolnou jakoby čárou furt rovně. Když chceme nabírat, tak vlastně jedeme pomalu nahoru, nabíráme tuk, nabíráme hmotu, jsou taky nějaký typy lidí, co to vystřelí rychle nahoru a budou vlastně extrémně nabírat tuk i hmotu, ale pokud chcete nabírat tuk a nelíbí si vám jakoby stryje a takovýhle deformace na kůži, tak bych určitě nedoporučoval brát nějakou brutální dietu. Pro normálního člověka už asi vůbec ne. Pozvolně nabíral bych asi 0,2 až 0,3 kg týdně a to by bylo asi všechno k tomu nabírání. Pokud chcete hubnout, tak tam bych šel 0,3 až 0,5 kg týdně a vlastně to je to samé jako při tom nabírání. Když chcete pozvolná, tak svaly vám bohužel růst v dietě. Pokud nejste začátečník, tak vám svaly už v dietě růst nebudou. Takže půjdete pomalu dolů, ale tuk půjde taky pomalu dolů. Svaly by se vám měly držet, ale záleží, jak to máte nastavený a jak to budete dělat. Ale vždycky, když jste v dietě, tak nějaký procento svalový ztratíte, ale když jdete do diety, jak byste se měli snažit vlastně co nejméně těch svalů vlastně jakoby schodit, proč jste potom šli do nějakého objemu a pak proč jdete do nějaký diety, určitě to musíte držet. Pokud máte extrémně moc velkou dietu, tak vám půjdou rozhodně svaly dolů v nějakém zase procentuálním měřítku, ale půjde vám i tuk strašně dolů. To už vlastně je volba každýho, jestli chce rychle nabírat, rychle to, ale jak se doporučuje, hlavně kvůli stream a takovýmhle věcem bych určitě šel pomalu nahoru i pomalejš dolů. Z dlouhodobýho by to mělo být lepší výsledky, ale samozřejmě, že když to někdo podpoří něčím na utržení svalové hmoty, tak samozřejmě jsou lepší ty větší výkyvy, má to větší efekt a tělo na to líp reaguje. Určitě, jestli půjdete hned z diety do nabírání, bude to mít velký efekt, ale asi bych to neviděl jako rozumný. Chvilku bych se držel na té čáře, kdy nebudete to, a potom bych pomalinku zase stahoval kalorie a šel bych dolů. Pokud zase jste v dietě, tak určitě bych hned nevystřelil do objemu, jakoby ze dne na den, ale pozvolně zase se držel na nějakým to a pozvolně šel zase nahoru. Nedělal bych tam nějaký moc velký výkyvy. Čím větší výkyv, má to větší efekt, ale má to ty nevýhody s kůží, má to ty nevýhody s hormonama, rozhodíte si hormony, budete náladový, nepříjemný a takovýhle efekty. Není to moc dobrý, proti to není dobrý, můžete v tom období být strašně podrážděný, náladový, hůř se vám bude spát, ty tréninky jsou takový nedobrý. Určitě bych to jakoby takovou cestu moc neviděl, ale je to na každém a každému vyhovuje určitě něco jiného. Neříkám, že když tohle to doporučuju, že to je správný, nebo že tamto, když se mi moc nelíbí, že to je špatný. Rozhodně záleží taky vaše jakoby sportovní aktivita. Ten střed kalorický, čím víc budete pracovat v práci, pracovat doma a ještě se hýbat jakoby úplně mimo, bruslit, lyžovat, já nevím, jezdit na kole, plavat a takovýhle věci, tak určitě si myslím, že, nebo takhle, určitě se vám zvedne ten kalorický střed, budete moc víc jíst, pokud budete chtít nabírat, musíte hodně nabírat, pokud budete chtít jakoby hubnout, tak nebudete mít tolik málo jídla. Takže čím víc budete hejbat, tím víc pro vás. Samozřejmě v objemu by to chtělo ten pohyb obrat a v dietě ten
pohyb zvýšit, abyste měli furt dostatek jídla, nebo naopak neměli moc jídla, nebyli nafouklí, nebo neměli zbytečně hlad, neměli chuť na takové kraviny, pak to zbytečně lidi prokládají bramburkama, no, když se budeme povídat, bramburky a čokoláda jsou dobrý, že jo? Kým je to chutná, co naděláte, ale jako furt to jíst, to není dobrý. Samozřejmě, když je někdo jako závodník, když je někdo jakoby v přípravě nebo v něčem takovém, tak tohle to by tam moc neměl jíst, zbytečně si tam zhoršuje jakoby výsledky a potom musí víc makat a víc tohleto, ale závodníky necháme závodníkama. Pro normálního člověka jako takový si myslím, jako že když i když má objem, tak tam si může taky dovolit, ale i když má dietu, tak tam si taky může dovolit to špatné jídlo. Jak říkám, dodržovat, jak jste viděli v minulém videu, dodržovat těch 80 na 20, to je takovej střed a je to dlouhodobě udržitelný. Takže jo, doufám, že se vám video líbilo, vidíme se zase u další části. Ho! Ho!